Tak, jedem. Je to... Píška, že? Oba. Posádali... Bravo, bledý, bude se odsát. Thank you.
šestá minuta, 4-2. Dobře! Franto, Franto! Končící šestá minuta, 4-3. Sedmá minuta, 5. Končící osmá minuta. 4-0. Anthony, right wing. Takže 7-3. Branka nebyla uznána, jedna. Využij toho. Hezky, ano. Dobře. Byla uznána, zapomenu to. Ta za toho skóre. Já s tím horkým nemám problém. Sedmé minuty, 8-5. Paťo! Some shit.